Muzeum umění Olomouc vlastní poměrně obsáhlý sbírkový fond. A od roku 2009 jsme se rozhodli tento fond nejenom zprostředkovat divákům na výstavách, ale také jej trvale publikovat v našich výstavních publikacích. Jednou z takových knih je i publikace, která velmi detailně zpřístupňuje sbírku fotografie. Nazvali jsme ji Civilizované iluze a na bezmála 200 stranách se zájemce nebo divák seznámí s vývojem fotografického média, na příkladech z naší fotografické sbírky, z historií olomoucké sbírky a také samozřejmě z činností různých kurátorů, kteří za dobu existence sbírky tou sbírkou prošli. Co je trošku unikátní v olomoucké sbírce fotografie, je i zájem, který směřuje k dokumentaci nebo sběru dokumentace umění akčního, umění performance, umění land artu, body artu. Myslím si, že v tomto směru je olomoucká sbírka poměrně výjimečná a i to zde divák může najít.